fenomén bolesti nebyl jediným zlem, které Zimmermana trápilo. Potýkal se i s případy, kdy se k silné bolesti přidalo něco ještě silnějšího. Strach ze zubaře. Velice názorně to ilustruje případem Vechtra Pekárka z Kunčic u Vrchlabí. Cituji. Pekárek několikrát zoufale telegrafoval, že ho nesnesitelně bolí zub. Bylo mi jasné, že se jedná o trojku vpravo nahoře, neboť jiných zubů již Pekárek neměl. Neprodleně jsem se za ním vypravil, abych jej bolestivého solitéru zbavil. Když jsem však dorazil na místo, našel jsem Vechtrovnu prázdnou. Věděl jsem, jak příšerně se mne Pekárek bojí, a tak jsem volal: Pekárku, vylez, vím, že jsi tady. A abych jej vylákal z úkrytu, uchýlil jsem se i k malé lži. Pekárku, mám nový vynález, bezbolestné kleště. Nevěřím vám, ozvalo se pod podlahou. Zvedl jsem poklop v rohu Vechtrovny a Pekárka jsem za límec vytáhl ven. Tlačil jsem ho násilím do židle, sedl si mu na klín a stiskem čelistního kloubu jsem mu otevřel chřtán. Tu se však ukázalo, jakou sílu dokáže v člověku probudit strach. Pekárek se vzepjal, smíkl mnou do kouta a vyrazil ven. Pronásledoval jsem ho podél železničního pešunku dobrý kilometr a když jsem ho už držel za šosy, naskočil do kolem jedoucího osobního vlaku. Naskočil jsem též a došlo k riskantní honičce po střechách vagónů, která skončila až na tendru za lokomotivou. Povalil jsem Pekárka do uhlí a zaklekl mu paže. Ale teprve s pomocí strojvedoucího, topiče a jeho lopaty s lokálním anestetickým účinkem se mi podařilo Pekárku špičák extrahovat. A já se tě, pane Bože, ptám, takhle jsi to přál? Činorodý Zimmermann se však ve své práci nespokojil jen stížnostmi na omily, kterých se dopustil nejvyšší konstruktér. Jeho snem byla dokonalá zubní náhrada.